来，对呀 ，hop hop hop hop， 啊对，咦哈哈哈，咦哈哈哈，过年，啊多好了多呀，咋呀？木克拉里克拉里克多呀，啊来啊对，罗拉罗拉罗拉，罗拉罗拉罗拉。No, co to máme tady? Hele, čičinka. Je to čičí. Je, a tohle je morča. To je taková myš, to je něco jako lilinka, čověče. No, hele, je to lili, hele, je to lilinka. A tady je hacha. No, tak tu flešku jo. A když tak nějaké fotky, víš co, já teď poslední dobu vůbec nemám žádný fotky vytisky. No, tak on tě tam dají. No. A tady si vytisky. Si je vytisky. Asi je vytisky. Asi je takhle na překreslím, to bych zvládl. Co je to tady za šikovný miminko? Mm. Káťo. Kačinko. Kačinko. Kačinko, ty na to musíš vědecky prozkoumat, víš, to víš, jo. Tak, lezu, lezu, lezu. A tady na to kouká ten ušatej tajs. Kde má uši? Kde má uši? Hele, tady, tady. A kde má kačenka uška? Tady, tady, tady. No, hele, ten pes nemá na ušnice. Nemá, to ty máš, lej. Jo, ty to zase natáčíš. Já myslím, že na ní svítíš něčím. No.